Tady tento skurvený mnich se snaží nastartovat tu pohanskou sekiru. Moderní pohanskou sekiru na trávník. Pičo, ještě aby přišel striko. Taci pičo neznabozy tady. Stále se tomuhle ohavného mnichovi nedaří podařit, kurva. Pičo, běž ti pryč! Běž ti pryč! Pičo. On je ohavnější než Kasper. Filip! Filip! Běž ti do piče.